Tak dělej, vyhodíme. Bacha, bacha, dobrý. To byl úlovek. No tak ty tam můžu rovnou. Ale co to je? To dělej, nech to. Počkej, a teď budete utíkat. Počkej. Fuj. Co to má chlapat? Ježiš. Nechte to. Počkej. To je šnek? To je šnek? Jo. Ne, To není žádný šnek, ty blázne. To však to je jedovatý, no. Víš, jaký má to? To jsou klepeta. To má bodák. Co To to nejsou, to je? je přímo, to je originál mušle. Tak já Tady potom, to- tak já ti to spadne někam. To je co? To je život. To je šnek a ten má tam tu zadek jeho, s kterým se brání. Jo, máš pravdu. A on tě píchne. Tě bodne, Tady má víš? oči, vidíš? Tady má oči, Jo. tam tento a tam tím se brání. Jo. Ty oči. Bacha, Se tati, brání. Víš, bacha. bacha, on to natáhne. Ty on tě voga! Jo, máš 360. Cože píchne? Nepíchne. Ne, nepíchne, more. Jsi v prdeli. Silva pro kameru řekne nic. Jo, prosím tě, to je škoda mluvit. Ne, on to dosáhne, to nedělej. Počkej, já to zkusím. Debil. Pojď, já ho vytáhnu. Ne, to Počkej.